Vystudovala žurnalistiku v Olomouci a přes 20 let je jednou z hlavních tváří zpravodajství televize Prima. Je rozvedená, má jednu dceru a mimochodem moc ráda vaří. Terezie Tománková. Ahoj, Terko. Ahoj, Radko, děkuji za pozvání. Co musí mít dobrý reportér za vlastnost? Musí být zvědavý. Musí být zvědavý, musí být zvídavý, musí jako umět se na ty problémy dívat prostě jako nezaujatě a nesoudit je prostě a mít tu touhu, tu informaci prostě předávat dál těm svým divákům a brát to jako službu. Brát to jako službu pro ty diváky, protože to je služba jako každá jiná. Stalo se ti někdy, že byla nějaká kauza nebo případ, po kterém si musela jít a musela si tomu třeba něco obětovat? Já jsem poměrně brzo začala dělat politiku, takže jsem trávila svůj čas v Poslanecké sněmovně na úřadu vlády a tenkrát ta politika byla taky zajímavá. Byla velmi nestabilní vládní koalice, 101 poslanců, byla to doba kauzy Stanislava Grosse a jeho bytu a divných půjček a padaly vlády. Takže tam jsem se věnovala tomu dennímu zpravodajství na téhle bázi, ale jak ta doba byla taková turbulentní, tak jsme se nenudili, no. Ptám se na to, jestli jsi někdy byla třeba v situaci, kdy musí člověk, obětovat třeba to, že se bojí o sebe v těch politických kauzách? Ne, nikdy. Já jsem nikdy nešla cestou investigativní žurnalistiky, tuhle úplně nejtěžší a jako nejvíc záslužnou činnost, nebo oblast toho zpravodajství té žurnalistiky jsem nedělala. Všechny kolegy, kteří se tím zabývají, ať už v televizích nebo v tištěných médiích, tak je jako hluboce obdivuju. Ale tuhle cestou jsem nikde nešla. A situace, která ti nebyla příjemná, našla by se? To nevím. To bych se musela úplně jako zamyslet nad konkrétním jako... Ne, asi nebyla. Ne, já jsem to prostě brala tak, že to je služba pro ty diváky, něco se děje. Snažila jsem se prostě být u toho, informovat. Nikdy to nebylo takhle, že bych říkala, tak toho být nechci. A nestalo se ti někdy, že s tebou třeba ten politik nechtěl mluvit, nebo s tebou hrál nějakou hru? To dělají běžně, to dělají dnes a denně, že se... Nic, no, tak člověk nikoho úplně nedonutí, aby jako mu stál před kamerou, nebo si notabene sedl do studia, takové možnosti nemáme vždycky, je to jako nějaká jako vlastně trochu hra. A ve chvíli, kdy začne tvůj protějšek kličkovat a mlžit, poznáš to? Ve studiu. Ve studiu, nebo ještě v těch dobách, kdy jsi byla? Poznáte. A myslím, že politici jsou v tom úplní mistři, že to diváci vidí. Oni samozřejmě, někteří to mají v sobě přirozeně, někteří to mají na základě nějakého mediálního tréninku, když chtějí se vyhnout odpovědi, tak vědí, co mají udělat. Ale to vidíte hned na první jako pohled, že mluví o něčem jiném. A co uděláš ty? No, snažím se ptát na tu otázku pořád dokola. Můj rekord je asi 7x. 8x možná. A už se stalo se někdy, že ses tam zkrátka nedostala, že jsi ho nepřinutila odpovědět? Jo, pak už jsem řekla prostě, jako ptala jsem se hodněkrát, ptala jsem se 7x, odpověď nemáme, jdeme dál, prostě člověk nemůže strávit hodinu na jedné otázce, myslím, že to ani ten divák by pak už neocenil a pozná divák, kdy chce ten daný odpovídat, když se to ještě bere k nějakému jako normálnímu konci, nebo když už se cyklíme. Jak zacházíš s tím, že bys měla zůstat vlastně nezaujatá a nestraná. A já osobně si myslím, že ač si to člověk uvědomuje, že to tak má být, že to mnohdy jako úplně nejde. Jak s tím zacházíš? Někdy to nejde, věřím, že to někdy divák pozná, snažím se, aby to bylo co nejmíň. Snažím se na všechny ty lidi, teďka budu prozrazovat to svoje know-how, ale na každého člověka, se kterým mluvím, který se tam sedne, se na něj dívat prostě jako bez předsudků. Snažím se ho vůbec nesoudit v tu chvíli. Prostě se ptát, opravdu s tím zájmem, snažím se, aby ten můj zájem nebyl vůbec předstíraný, opravdu ten zájem mám dostat ty odpovědi, ale snažím se ho prostě nesoudit nikoho. To velice osvobozující vlastně. To chápu. A ve chvíli, kdy máš k tomu člověku nějaký svůj soukromý vztah, pak uděláš cvak a díváš se na něj vlastně bez těch předsudků, a pak zase navážeš na tu osobní linku, když se já třeba... Já vlastně nemám z politiky žádnou osobní linku. Já jsem jako občan, jsem volič, ale snažím se tohle tam nenosit do toho studia. A tohle, to, co jsem popsala, jako bez těch předsudků, se jako snažím to používat. Ono to opravdu jde a je to jako osvobozující a je to hrozně jako fajn. Pokud tě někdo sleduje třeba v party a ty máš hosty, kteří nejsou sympatičtí lidem v tvém okolí, stává se ti, že ti někdo řekne... Proč tenhle zrovna? No jasně, to mi říkají i doma, proč tenhle.
na co se ho budeš jako ptát, je to prostě, dostaňte si sami. Proč se ho tam úplně nezeptala, jako... Říkám, ale takhle to přece jako nestojí. Ten člověk tam přijde a já tam nejsem od toho, aby ho soudila. Já se můžu jenom ptát. A doma potom v posteli, když si leneš? Tak si tak. Samozřejmě říkám, co jsem všechno udělala špatně, že jsem se měla zeptat lépe, že to mělo být jiný. Já jsem k sobě jako hyperkritická, takže já pak celou tu neděli se to jako přehrávám a sama sebe soudím hrozně moc. A ten pocit, pokud ho odblokuješ ve studiu, mm-hmm. A pak třeba máš nějakou emoci vnitřní, že toho člověka prostě nemáš ty osobně ráda. Tak jdeš a něco někde rozbiješ? Nebo ne? Nevylučuju to, že některé moje náhodné jako nehody jsou jako podvědomé. Ne. Povídám si o tom doma, potom s mužem, s dcerou, řeknu jim prostě, že jsem tam měla pár jako sama v sobě jako velkého pnutí a slabých chvilek, ale to si potom jako řeším po tom vysílání. Ale jako někdy po tom vysílání jsem úplně v pohodě, jsem jako nabitá, můžu dělat něco a někdy jsem prostě jak přijetá párním valcem a vůbec doma nemluvím, vůbec jako nic neříkám. A to je dobře, protože ty věty pak ani nedávají moc smysl, mám jako vyčerpanou tu mentální a emoční kapacitu, kdyby ten den se dostanu na nulu. Co tě na tom baví? Co je ten hnací motor na téhle vlastně těžké práci? Možná omlouvám se, že se budu opakovat, ale pořád to beru jako službu. Službu našim divákům, kteří si zapnou naši televizi, zapnou si dobrovolně, můžu si vybrat. Ne, ta nabídka je obrovská, nejenom v televizi, ale na internetu. To je vlastně taky velká změna oproti těm mým začátkům, to tak nebylo. A beru to jako službu, že to dělám pro ně. A to je to vlastně, co vidím na té práci. Potom ten konečný divák, který si to pouští z nějakého důvodu a snažím se ho nesklamat. Což ne vždycky se podaří, to je samozřejmé. Ale ten náš divák, ten je ten motor. A vím, že to zní jako kliše, a omlouvám se, že to opakuju, ale pořád to beru jako službu, že my děláme službu jim. To znamená, že něco, čemu říkáme třeba ego, tam nehraje žádnou roli? Ono je to totiž zvláštní, protože pro mě třeba výrazné tváře zpravodajství si myslím, že nějaké ego mít musí, jo? Že vlastně přes sebe lidem zprostředkováváš informace, tak kde je místo ega v tu chvíli? To ego tam vždycky je, ale nesmí jako přerůst tu službu a ten zájem od toho diváka. Protože, a to, o tom jsem jako přesvědčená, že ten divák to hned pozná. Ten divák pozná, ať už je to moderátor, ať už je to reportér, někoho, kdo má pocit, že ten divák je tam pro něj, ne naopak. Že to ten divák hned pozná. Byť třeba ten pocit nebo tu informaci neumí zpracovat, že si to nepojmenuje. Ale jako je mu to něco divného a snažím se tohle tam prostě nemít. No. To znamená, že vlastně by byla hloupá otázka, co vlastně toho moderátora, hlavního zpravodajství, činí tím moderátorem. Tak ty si pro tu cestu, jako já jsem jenom ten zprostředkovatel, jakoby služba veřejnosti, a jsou určitě moderátoři, kteří to naopak staví na sobě. Určitě jsou takový. A vadí ti to? Nevadí mi to, poznám to, ale jako nevadí mi to. Od toho jsou diváci, aby se rozhodli, jestli je tohle cesta, která jim vyhovuje nebo nevyhovuje. Jako, já se hrozně ráda dívám jako na televizi, na všechny zprávy, na různé pořady, diskuze, rozhovory. A hrozně mě zajímá, jak ten moderátor k tomu hostovi nebo k celému souboru těch hostů přistupuje. Hrozně mě to jako baví sledovat. A rozebírám si to doma sama v sobě. Ty, když jsi dostala nabídku moderovat hlavní zprávy před lety, bála ses té nabídky? A nebo ti naopak konvenovala? Chtěla jsi to? Obojí. Mě to strašně konvenovalo. Hrozně mě to potěšilo, když mě na ten konkurs pozvali moji tehdejší nadřízení. Ale Emičce bylo asi 7 měsíců. Bylo to miminko. A já jsem jako neuměla si ani v té jako své velké představivosti najednou vymodelovat situaci, že ji jako někam dám takhle malou, někomu nahlídání, někomu někde, že nebude se mnou. Tak s tím jsem se musela vyrovnat. A když jsem potom naskočila do hlavních zpráv, tak já nevím, mě bylo asi 10 měsíců, byla furt hrozně malinká, ještě ani nechodila. A na to jsem se musela zvyknout, na ten přechod, nebýt jako máma na plný úvazek, na 100% a dát tam do toho tu práci. Asi jsem si to nepředstavovala, že to přijde tak brzo, ale i můj tehdejší nadřízený Jirka Závozda mi říkal, jako to nabídka, kterou nemůžeš odmítnout, když to nepůjde, tak to nepůjde, ale zkusit to prostě musíš. A já jsem věděla, že to zkusit musím. Pak si naskočila, fungovala, a Myčce bylo, kolik jí bylo. A máš dneska pocit, že si třeba něco
promarnila? Ne, ne, vůbec ne, protože já naopak tu dobu, když jsem nebyla v práci, tak jsem se věnovala 100% jí. Úplně jako na 100%. No, takže já jsem neměla pocit, že bych ji jako nějak ošidila, ochudila, nebo že by ona tím nějak strádala, trpěla. S manželem tehdejším jsme se prostě nějak jako střídali. Měli jsme obrovské štěstí, jako úplně z nebes, slečnu na hlídání chůvu, která nám pomáhala v těch pár hodin denně, než se tam vykrylo nějaká jako odpolední. A ona si s ní tak jako naprosto se jí 100% věnovala, takže já měla jako veškerý servis, jako lidi, kteří se jí věnovali, hráli si s ní. A ještě mě vedeš k jedné otázce. Někdy se stává, když budeme upřímní, že rodič nebo třeba matka, která je hodně pracovně vytížená, tak má pak jako tendenci to trošku překompenzovat tomu dítěti, tak ho jako trošku rozmazlit. Děda, tak asi Emma, jak je jedináček, tak s ním jako nějak pracuju, ale já se omlám, že o ní tady mluvím, ale tak jako... Já se ptám. Určitě by to, ale to by ti někdo, Radko, řekl, jako spíš třetí, jako, že by mě zkritizoval, ale snažím se to jako vyvažovat, jako, protože přece jenom ten svět jako je, jaký je a jako rozmazlení jedináčci, to pak tam nemusí mít úplně jednoduché, tak jsem se snažila jako ty chyby úplně nedělat, ale děláme je všichni jako rodiče. Ona už je skoro dospělá. Bude jí 16. Bude jí 16, tak to už je skoro dospělá slečna. A myslím si podle toho, jak tě poslouchám, že tvoji práci sleduje. Sleduje, fandí mi, ale jde úplně jiným směrem a něco takového by nikdy dělat, podle mě nechtěla. Takže to sleduje jako divák a sleduje jako to, jako dcera sleduje svoji maminku a snaží se jí podporovat v práci. Matka, dcera? A tvůj rozvod, který do toho přišel, zůstali jste taková jako silná dvojka s dcerou? Zůstali. A Emma je vlastně, ona neměla žádnou jako katastrofální pubertu, jestli vůbec nějakou měla, tak ji měla hrozně nějak asi brzo a nějak jsme tím jako prošli. To bylo jako poměrně jednoduché a dneska je fakt jako, byť není dospělá podle občanky, tak mentálně je dospělá, jako velmi jako emočně a je stabilní, je prostě to silná ženská už teď, no. A je parťák? Je. A já se tě na ten rozvod zeptám, protože vím, že si občas i bulvár těchto věcí všímal. Jasně. U tebe. Proč? To je těžká odpověď. Asi by byla dlouhá a ani s ohledem na svého bývalého muže úplně se v tom nechci piplat, ale prostě ten život a ty nové příležitosti, které do toho přišly, tak nás každého posouval někam jinam a prostě ty cesty se rozešly. Můj tehdejší manžel byl o 10 let starší, možná i to v tom hrálo roli. Přestali jsme si rozumět jako v základních věcech. Myslím si, že nebyl to žádný důvod, který by byl úplně jako popsatelný jednoduše, ale myslím, že takhle to má spousta párů, že ty cesty prostě šly každá svým směrem. Takže rozvod byl klidný? Po dohodě? Mohlo to být horší. Nikdy to není jako, že by vás to těšilo. Vždycky je to těžký moment, těžká zkouška, zvlášť když je v tom dítě nebo děti. Ale vlastně mohlo to být mnohonásobně horší. Jako myslím si, že jsme... Já jsem pak žila dlouho s Emou sama a vlastně jako na to rádo vzpomínám. Nebylo to něco, co by mě jako traumatizovalo. Já se ptám vlastně na to, jestli jsi se ty s tím musela nějak vyrovnávat. Nebo jestli každý se s tím potřebuje trošku vyrovnávat po ztrátě partnera, ať už se stane cokoliv, rozchod, rozvod nebo nějaká tragédie. Ale já jsem měla to štěstí, že mám, jsem měla bezvadný dítě doma. Měla jsem krásnou práci, měla jsem spoustu přátel, takže v tom to bylo jednodušší. Rodinu, která mě podporovala, takže... Máš partnera nového? Ano. Nového, a máš před svatbou? Nového, už úplně nevím. No právě, ale partnera druhého? Ano, druhého, ano. A máš před svatbou? Ano, už podle toho, co se před svatbou. Tak kde je ta svatba? Ta svatba bude příští rok na jaře. Takhle mi to Honza už oznámil a říkal, že už o tom nechce diskutovat. Tak asi tak. Jak ty zacházíš se svými rolemi? A ještě ti to upřesním, protože ve svých pořadech, v tom, co děláš, a je to politika, a to je věc, která moc jako nezná emoce a jsou to takové jako tvrdý lokty, a mluvíš s politikama a pak jsi doma tou ženou a matkou. Jak se kloubí tyhle dvě role? Občas to drhne, občas na to zapomenu, občas si to tam tohleto přenáším a Honza mi pak říká,
ale já nejsem jako politik, neptej se mě takhle, nevyslíchej mě tady, je to prostě odporné, co, jak se mě ptáš, takže občas to tam jako přinesu, takže se to snad, a není to jako jednoduché, že se to jako úplně takhle jako vypne, snažím se to uvědomovat, což je jako dobrá cesta, ale ne vždy jako ta cesta funguje, no. Ale já jsem jako jinak velmi emotivní člověk a snažím se být ženská, ale tahle ta práce, přesně jak to popisuješ, Radko, je to, co tam jako úplně to naše ženství, jako to nejhezčí, jako co nás činí ženami, tak to tam jako trošku potom jako drhne, no. O tom já jsem přemýšlela, když jsem vlastně na ten rozhovor s tebou se chystala, tak jsem si říkala, jak vlastně mezi tím jako přepínáš, jo? Protože jestli něco musí fungovat v těch pořadech, tak je to spíš mužská energie. Jak kdy? Někdy... A nebo využiješ ty ženský? Pořád jsme ženské, pořád máme ženskou energii a vlastně se mi spíš jako vyplácí se do té mužské energie moc nepouštět, protože to neumím. Jsem jako ženská, nemám moc jako mužských jako vlastností, elementů, úplně nejsem. Já jsem narozená ve znamení raka, jo, tak to je takové jako měsíční, jako nestabilní emočně znamení, tak jako na mě to všechno sedí. Takže mě se jako vyplácí se do té role moc jako netlačit. Ale jako občas jako musí a občas se mi to přenese jako domů. Nemyslím si, že to je úplně nejlepší věc na světě, která se v tom stavu můžou objevovat. To říkám úplně sebe kriticky. Tak v tom případě máš velmi moudrého partnera. Mám. Vzkazuju. Mám. Stalo se ti někdy v té debatě z politiky, že toho někdo využil nebo zneužil toho, že jsi žena? A já třeba mířím k rozhovoru s prezidentem. To nechám na posouzení jako diváky. Mě ten rozhovor viděli, on vznikal pod nějakými okolnostmi, které tam prostě byly, které, když ti to tady budu dlouze vysvětlovat, tak úplně nevím, jestli se mi to podaří po té době to prostě vysvětlit a přenést. A určitě jako to mělo být to moje slabé místo, ale prostě já jsem žena a hotovo, jako to není moje slabost. Takže proto říkám, že to nechám na posouzení divák. Stává se ti to? Ne. Stalo se to a nestává se to. Připravuješ se na svoje rozhovory určitě. Byla jsi vždycky na všechno připravená, anebo improvizuješ? Jak kdy, občas, vždycky jsem připravená, věnuju tomu opravdu jako hodně času, protože jsou to 2 hodiny s různými hosty, tam třeba 6-7 lidí za ty 2 hodiny a nejsou to úplně jednoduchá témata, takže jsem vždycky připravená, ale občas se stane, že je člověk připravený a pak se něco stane, buď už jako dějem těch událostí, a nebo i tou první odpovědí a celá ta příprava jde takhle pod stůl. Jo? Aby byla úplně konkrétně, abych jako vysvětlila, co myslím. Úplně před prvním lockdownem v covidu, tenkrát při tom prvním nouzovém stavu, kdy vláda řekla v pátek, v sobotu, že prostě něco zavírá a v neděli pak zavřela úplně všechno. A já jsem měla v neděli dopoledne pana premiéra, pana Babiše, měla jsem nějakou přípravu a on mi hned v té odpovědi byl hrozně nervózní, samozřejmě tím děním, to, co se dělo a jak to celé bylo nepředvídatelné, ta čísla, podotýkám, tenkrát bylo asi 300 nakažených v zemi. Jo. Takže tenkrát úplně neuvěřitelné číslo oproti tomu dnešku, ale nám to prostě přišlo hrozné. A on samozřejmě v té první odpovědi hned řekl, že teda vláda všechno zavře. Vlastně celá ta příprava šla úplně dolů a ten rozhovor potom byla improvizace, ale jako, že bych já tam šla a řekla si, tak dneska to jako vypustím a budu improvizovat, tak to nedělám. To úplně nejde. Už se ti někdy stalo, že jsi nevěděla rady? S tím člověkem nebo s tím tématem? Občas jo, občas, zvlášť třeba teďka před volbami do sněmovny, politici byli jako na té předvolební kampani jako těsně před těma volbama jako na úrovni už velmi jako vypjatých emocí a tak tam už to potom jako není ani o nějakém ráciu, ani o tom, ale už jenom o těch emocích a to bylo takové, občas jsem si říkala, jako vypnout, jo. Nechce po nich člověk křičet, nechce je napomínat, ale občas to tam jako nějak jako asi proběhlo, no. A co s tím potom? Nic, no. Je to živý přenos, člověk se zachová, jak se zachová, někdy si říká, mohla jsem být tvrdší, nebo naopak, měla jsem jako víc jako být v pohodě. Člověk se rozhoduje v nějaké dané vteřině a zpátky to nevezme. Změnila jsi se ty jako člověk za celou tu svoji kariéru, když jsi začínala jako redaktor a dneska vlastně do toho tvého postu, který patří k těm nejdůležitějším ve zpravodajství, změnila ses ty? Nebo změnila tebe ta práce? Já jenom
já si vůbec nemyslím, že je nejdůležitější. V tom to zpravodajství je prostě jako namazaný stroj, který funguje a jeden bez druhého, jako, ať už jsou to profese technické, ať už jsou to profese obsahové, tak prostě to nefunguje. Takže já to takhle neberu. Jestli jsem se změnila, určitě jako zestárla jsem, ty zkušenosti člověka mění, na některé věci se dívám už jinak, určitě mě to změnilo. Můžem být konkrétní? Jejda, snažím se jako být trpělivější, snažím se nebýt tak jako vzteklá. A to jsi byla? Já jsem pořád, ale snažím se jako nebýt v té práci, no. Tak některé věci jako se obrousí, možná trošičku člověk v tom zpravodajství občas jako je víc cynický, ale to se snažím jako nebýt, to se snažím jako korigovat a zůstat nohama na zemi, pořád jako mít ty nohy na zemi a dávat si pozor a mít kolem sebe lidi, kteří vám to řeknou, že už je tam nemáte, tak to, o to se snažím. Tak to doufám, že se nezměnilo, ale nevím. Těžko se na to odpovídá. Zůstal pořád v tobě ten drive jít po něčem? Ta touha vlastně reportérská a redaktorská, která tam musí být, jdu zatím za každou cenu? A když se mi poštěstí občas se dostat ven na plac někam, tak mě to hrozně baví pořád. To mě těší, že mě to pořád baví, když se dostanu ven na místo reportérky, mám ten mikrofon sem pryč, jsem někde venku mimo komfort toho studia, tak mě to pořád strašně baví. A to je dobré znamení, ale nevím, jestli bych ještě vůbec udržela jako tempo s dnešními reportéry, jestli bych to jako dokázala, to nevím, ale baví mě to pořád moc. A je pravda, že reportér, dobrý reportér musí být prostě dravý? Že to je tak jako vidím, jdu a děj se vůle boží, prostě tam doletíme, doplavem. Jo, jít si za tím určitě, tak asi s tím máš zkušenosti i ze svého pořadu, kde řídíš tým reportérů a víš, že jsou lidi, kteří za to obětují úplně všechno, nebudou spát, někam prostě pojedou, dostanou se k tomu a to je to, co jako k té práci jako potřebujete. Když to tam nemáte, tak to není úplně jako potom kompletní. Když se podíváš zpátky, vím, že se nerada vracíš k minulosti, ale jak by si se vlastně na tu svoji kariéru podívala? Ta očekávání, která byla na začátku, se splnila? Máš ještě nějaké další ambice? Já ani nevím, jestli to bylo očekávání, já jsem tu práci hrozně chtěla dělat a nikdy v životě mi mě nenapadlo jako úplně si říkat tak a teďka chci být jako moderátorka hlavních zpráv a pak chci jako dělat nějaké jako diskuzi. Takhle daleko jsem se jako to mi nedovolila ani ta moje jako skromnost, ale jako vlastně ta očekávání to předčilo. A ještě Terezie Tománková nějaký sen? Ježíš, já mám tolik snů, hodně jich mám. Já chtěla bych, abych byla jako dobrá máma, dobrá manželka, dobrá partnerka, abych byla pořád ženská, abych si udržela něco, to jako čemu říkáme my, jako nějaký pocit štěstí. Chtěla bych jako dělat věci, které mě baví, zase se vrátit k cestování. Mám sen, že Emička jednou se vydá svojí vlastní cestou, ve které bude šťastná a spokojená. Těch snů jako hodně, ale že bych jako měla v tom snu, jako teď chci dělat v televizi tohle nebo tohle, to tam jako nemám. To nemám. Těch věcí, které tě baví, tak já o tobě vím, že ráda vaříš, lyžuješ, cestuješ. Ano. A možná jsem na něco zapomněla. Ne, tohle všechno dělám strašně ráda. A kdy? Různě, tak já jako mám nějaký volný čas, cestovala jsem teďka přes léto, kdy byla partie, měla přestávku, vařím úplně jako na denní bázi, u toho jako i pracuji, tak se u toho pouštím nějaké zpětně rozhovory a zpravodajství mi tam u toho neustále jede. Ráda peču, teďka budu vypadat jako opravdu, jako, ale třeba v covidu loni jsem začala plést, to mi přišlo jako hrozně jako taková jako osvěžující věc. Vůbec jako mám ráda činnosti, kdy něco vzniká, kdy něco vznikne hmatatelného, konkrétního, to jako mě těší. Úplně u toho vypínám hlavu, takové jako piplavé práce. Takže ty vlastně z té abstraktní roviny, jo, což ta politika je, tak pak jdeš k tomu pletení, jako jo, k té hlamata, takže je to kompenzace. A nebo něco upeču, nebo něco uvařím a mám jako radost, že jsem jako ostatním pro ostatní udělal něco jako konkrétního, hmatatelného, oni to sní, chutná jim to a to mě jako těší. Je to přízemní. Mě to překvapí. Mě to prostě jako naplňuje. Ráda pracuji na zahradě, takže když pak tam něco kvete a roste a je to větší a lepší, tak mě to jako těší. Tak. Já moc krát děkuju. Děkuju, Radko, děkuju za pozvání, děkuju za tvoje hezké inspirativní otázky. Děkuju. A já děkuju za odpovědi.